pondělí 22. března krátce popoledni jsme si připomněli nálet na rafinerii ropy v Kralupech nad Vltavou, který se uskutečnil roku 1945. Představitelé města, mezi nimiž byl starosta města magistr Pavel Rindt, ředitel městského muzea pan doktor Racek, zástupci Kralupského Sokola a Konfederace politických vězňů, položili smuteční kytice k pomníku u Kralupského kostela, aby tak vzdali poctu obětem náletu. Pietního aktu se zúčastnili i další přihlížející občané. Čestnou stráž drželi u pomníku skauti a skautky ze střediska Střelka. Po skončení pietního aktu si pamětníci bombardování sdělovali navzájem své vzpomínky a rozcházeli se s přáním, aby se už nikdy nic podobného neopakovalo.